Slyšíte to ticho? Všichni spí. A víte proč? Spánek patří mezi nejdůležitější lidské potřeby. Celý cyklus spánku a bdění podléhá takzvaným cirkadiálním rytmům, které odpovídají zhruba 24 hodinám. Tyto rytmy neovlivňují pouze spánek, ale i celou řadu dalších fyziologických procesů. Toto je Hynek. Hynek je náš pokusný králík, na kterém si ukážeme, jaký vliv na něj mají cirkadiální rytmy. Hynek to samozřejmě ještě neví, ale přibližně za 3 minuty bude vstávat, aby stihl včas jít do práce. Protože Hynek předešlý den pracoval dlouho do noci, vnitřní hodiny říkají jeho tělu, že by za normálních okolností ještě potřeboval další 2 hodiny spánku. Vnitřní hodiny jsou jako dirigent, řídí cirkadiální rytmy a synchronizují je na základě působení světla. Během evoluce se cyklus spánku a bdění sladil se střídáním dne a noci. Za pár okamžiků nemilosrdný budík přeruší Hynkovu krásnou dovolenou na pláži plné sluníčka, naruší tikot jeho vnitřních hodin a vyšle ho nevyspalého do světa. Bohužel Hynek se musí přizpůsobit. Hynek je ranní typ, takzvané ranní ptáče, které se oproti ostatním typům vyrovnává lépe s brzkým vstáváním. Během dopoledne podává nejlepší výkon, který se v průběhu dne přirozeně snižuje, zejména pak v odpoledních hodinách, kdy dochází k poklesu hormonů potřebných k nabuzení těla. Proto po vydatném obědě je dobré trošku vydechnout. Výkon totiž během dne přirozeně kolísá. Aniž by si to Hynek uvědomoval, v průběhu celého dne svým chováním ovlivňuje kvalitu a délku svého spánku. Hynek, stejně jako většina lidí, se před spaním kouká do monitoru. Světlo z telefonů, tabletů a monitorů ve večerních hodinách klame tělo, protože blokuje vylučování spánkového hormonu melatoninu. Tím dochází k posunutí nástupu spánku, protože tělo si myslí, že je pořád den. Kromě umělého světla ovlivňují spánek také další věci. Hynek se chystá spát. Kdyby byl jeho spánek kvalitní, docházelo by během něho k regeneraci tkání i mysli a vedl by ke správnému fungování imunitního systému a kromě jiného i k dobré náladě. Protože svým životním stylem kvalitu spánku zhoršuje, vystavuje se mnohem většímu riziku spánkových poruch. Co děláte pro svůj spánek vy?